jedno. Tak čau lidi. Prostě tady jsem vám chtěl ukázat, co a jak dělám, když se připojím na Metin. Prostě tady zavolám kamarádovi a prostě se jdeme expit. Expíme se tady, vlastně on expí mě, když je menší level. No ale vypadá to tak, jako kdyby on expil mě. On je strašný hacker. To je cheater prostě. Sexy nějaká, nevím čo, krajme expit. Shit. No. Tak 56, to je krásný číslo, že jo. Tak my se potneme do moje město. Že ano? Dobré, Zuka, help. Jak to ani Tak tady vidíte, prostě obchody jsou tady skvělé. Třeba někdo mi vyfoukl přímo před obličem. Brnko od levelu 61 teda. Mě ho ukradli přímo před obličem, jsem tam zrovna najel, že si ho koupím. A najednou prostě fuč. Ulala. Lízátka, hele. To bych taky chtěl zjistit, na co jsou ty lízátka. Jako vidíte, a i docela lamácký věci se tady jde koupit, takhle, teda aj dobrý, aj borcovský věci jsem chtěl říct, pardon. Ty věř, že to tu dám sám, pojď sám, pozor, pojď. Věřím. Kde jsi? Na městě, jen tady ukazuju divákům. Tady. Ale už budeme muset končit. Budeme muset končit. Jo, prostě tady takhle obchody. Jo. Prostě je to tady krása, prostě hezký. No, ale je to tady drahý. Nějaký štýdlo, 61. To mám taky. No a tohle by bylo asi pro dnešní video. Asi tak všechno. Tak uvidíme se u dalšího videa. Ahoj! Čau tě.